Jo, ta desítka je boží. Ty vole, 4-2. Tak to je trapné. Nebezpečí. Oh shit. Back, leva. Ty vole, dobrý. Rychlý úvod, takzvaně. Tak pojď, cílej už. Leva. Jo, dobře. To jsem ale jdeme, díky. Dobrý zákrok, ne? Napijeme se trošku. Stick safe. Ty vole, to je tempo. To by mě určitě křeček, kdybych nepoužíval magnésko od Dualitu. Silový kód, předník 10. Bude možná nuda, ty vole, já moc mlčím. Moc to neprožívám, nebo se spíš víc soustředím. Bude cíle. Opapa, je můj. Díky Dualitu, díky. Silový kód, předník 10. Ty vole! Že jsem, jo, mám sílu. Bude vyskakovat. Kdo to vrtal? Který vrtal, to zvrtal.